dnešním videu postavím Siriakaryho sochu v Siriakary Ultrahardcore světě. Začala jsem plnit vaše úkoly, které mi píšete dolů do komentářů. A abych postavila Siriakaryho sochu, mi napsalo opravdu hodně z vás. Takže jsem se rozhodla, že vám vyhoví. Pokud byste měli nějaký další nápad, tak mi to rozhodně můžete napsat a možná to taky splnit. Každopádně teďkom už to nebudu kecávat a můžeme jít rovnou na video. Ještě na začátek videa bych chtěla říct, že já nejsem žádný super builder, ale i přesto vás moje videa, kde stavím, baví, za což jsem opravdu hodně ráda, takže díky. Ale všimla jsem se, že tohle video, kde staví někdo Siriakaryho figurku, už natlačilo více youtuberů a proto mě napadlo Siriakaryho postavit z kopru. Ano, myslím si, že to může být hodně zajímavé, protože jak ten kopr bude postupně oxidovat, tak Jakary bude měnit barvu na zelenou. Takhle byla postavená i socha svobody v Americe. Jenže to má menší háček. Kopr není úplně tak extrémně jednoduchý na získání, teda aspoň když potřebujete opravdu hodně bloků, proto jsem ten kopr těžila extrémně dlouho. Tady mám nějaké krátké prostřihy z toho, jak jsem to těžila, můžete se podívat. Musím říct, že ten zvuk toho kopání je celkem ASMR, teda pokud tam nejsou nějaké rušivé zvuky zombíků a podobně. Takže já už takhle nebudu zdržovat a můžete se podívat na to, jak jsem těžila ten kopr a na záběr z toho hraní. Výsledek.
Chtěla jsem vám ještě natočit, jak ta socha bude vypadat, až bude zoxidovaná. Protože na obličeji Jakariho jsem použila navoskovaný kopr, takže by měl obličej jinou barvu než tělo. Ale bohužel zjistila jsem, že by to trvalo opravdu hodně dlouho, takže zatím to vypadá takhle. Pokud byste ale chtěli vidět, jak tahle figurka bude vypadat, až bude celá zoxidovaná, tak se rozhodně dívejte i na příští videa. Určitě to tam potom ukážu. Každopádně lidi, mějte se pěkně a užijte si prázdniny, protože utečou opravdu rychle.